Tak by chtěla říct, že já na Pečakuču chodím pilně už 10. rokem a celou tu dobu si libuju, že se mi nikdy nemůže stát ta děsivá situace se tady postavit a před celým sálem prezentovat to, co dělám, protože by to nebylo pro tuhle akci zajímavé. No a teď si tady stojím a můžou mi za to uprchlíci. Tak můžem. Uprchlíci můžou i za to, že jsme před 10 lety s Lindou Tuterovou a Terezou Gintrovou založili Metu. Tady ty dva mládenci napravo v uprchlickém táboře, místo aby chodili do školy, tak se po něm poflakovali a sbírali bodláky. Tu název té naší organizace vám neřeknu, že bych to nestihla, ale je tam slovním spojením mladí migranti. My, tady náš malý mladý tým v roce 6 si myslel, že vzdělávání je jenom pro mladý. A tak jsme si to dali do názvu. Dneska už si to samozřejmě nemyslíme, že už jsme starší. A také se nám stalo, že se nám do kurzu dostala paní, které bylo 73 let a my jsme si toho nevšimli. Nám jde především o to, aby cizinci, kteří žijí v České republice, měli rovný přístup ke vzdělání, protože na tom by se snad mohl shodnout každý, že vzdělaný člověk je pro společnost přínosem, i když je Čech, i když je cizinec. My cizincům poskytujeme poradenství, informace, kurzy češtiny, doučování. No a snažíme se taky podpořit učitele od mateřských škol až po školy střední. Oni často s těmi dětmi ve školách pracují, aniž by se jim dostalo podpory, tak my pro ně děláme různé vzdělávací kurzy, workshopy, semináře, web inkluzivní škola. Současně se snažíme to téma řešit i koncepčně a systémově, takže děláme různé kulaté stoly, jako třeba tenhle ten ve velkém zrcadlovém sálu na ministerstvu školství. No a to je taková moje vlastně v Metě činnost, takové síťování klíčových aktérů ve školství. Tak, tohle je anekdota Vojtěcha Šedy, který pro nás už dlouhá léta ilustruje newslettery pro pedagogy, takže tahle prezentace je vlastně i jeho prezentace. A tohle vlastně znázorňuje situaci, kdy dítě přichází do české školy a jak to dítě, tak jeho rodiče, tak škola se dostávají do situace, kterou nevědí, jak řešit a my jim v tom pomáháme. No a ve škole ty pravidla určuje školní řád, ale kdo ho vlastně kdy čet, že jo? Možná ten, kdo ho musel stokrát opsat jako za trest. A pro nás je vlastně důležitý z toho vyndat pro rodiče migranty třeba ty nejdůležitější věci a srozumitelně představit. Takže jeden z častých problémů nebo situací, které jsme řešili dříve se školami, bylo, že zařazovali děti o několik ročníků níže, než věkem patřili, protože si říkali, že než se to pořádně naučí česky, tak se to naučí na látce, kterou už umí. Ale jak všichni z dětství víme o Pažoutovi a Horáčkovi, tak to není nejlepší model. Dneska nám přijde normální, že se třeba dětem vyhovuje v různých individuálních stravovacích návycích, vegetariáni, alergici a tak. Ale když dojde nějaký potřeby zvláštní ohledně třeba plavání, oblíkání, malování postav, tak je to jako náročnější, je potřeba o tom diskutovat a vysvětlovat, proč na něčem trváme. A to, že školství se mění, je dobře a požadavky mají nejen rodiče migranti, ale i my. Chceme prostě lesní školky, nový trendy ve vzdělávání, aby jsme nevychovávali ze svých dětí jenom stafáž pro montovny. Takže po té, co škola a rodiče dítěte zvládnou organizační záležitosti jeho přijetí, tak nastane samotná výuka. Tam samozřejmě hlavním problémem je, že ten žák cizinec neumí dostatečně česky a děti, který, jejichž mateřský jazyk je češtině hodně vzdálen, tak ty to mají na začátku opravdu hodně těžký. No a z praxe známe hodně případů, kdy děti byly třeba ve škole, za 2 roky se nenaučili ani slovo česky a my se snažíme tomuhle tomu předcházet a máme řadu metod, jak to udělat třeba vyrovnávacími plány nebo asistenty pedagoga se snažíme do škol zavádět, máme s tím dobrou zkušenost. Kromě informací a rád poskytujeme cizincům i kurzy češtiny a to jak dospělým, tak dětem a jsou to kurzy různého zaměření a různé úrovně. Oblíbený je formát letních intenzivních kurzů pro děti, které přijdou během léta do Čech a v září poprvé nastupují do české školy. Také kromě kurzu češtiny nabízíme doučování díky našim dobrovolníkům. No a tahle fotografie nám připomíná jednoho našeho klienta, mongolského chlapce, kterého chtěli přeřadit do zvláštní školy. A nakonec ukázalo, že byl nadprůměrně inteligentní a vyhrával matematické olympiády.
Takže to jen potvrzuje, že ta znalost jazyka češtiny je hrozně určující. Mohlo by se zdát, že dnešní generace dětí už je na různorodost ve třídách zvyklá, a je protože téměř v každé třídě už je nějaký cizinec. Ale pravdou je, že v poslední době si děti nosí do školy názory a obavy svých rodičů, takže často může situace ve třídě vyhrotit. My se snažíme pracovat i s tím, nabízíme školám workshopy, kde vlastně lektorují jednak naši kolegové, ale i dobrovolníci. A někteří z těch dobrovolníci jsou i cizinci, kteří sami mají za sebou zkušenost toho, že přišli do nové školy, kde nikoho neznali a nikomu nerozuměli. Ve škole se vyskytli vši. No, tak takovýhle sdělení a spousta dalších si můžou učitelé stáhnout z našich stránek inkluzivniškola.cz, pokud potřebují poslat rodičům nějaké sdělení rovnou. Ale jsou samozřejmě i situace, které nevyřeší dopis. Je tam potřeba nějaká osobní schůzka rodičů a vedení školy třeba. A tam nám pomáhají hodně komunitní tlumočníci, které školíme, připravujeme. A bohužel ta praxe je taková, že často ve školách pořád tlumočí děti, což se nám nelíbí a nedává to ani smysl, když třeba tlumočí o svých vlastních kázeňských problémech. Nehledě na to, že kdo ví, co jim vlastně říkají. Že? A podle těch statistik taky vidíme, že těch cizinců je tady relativně dost, ale o většině z nich ani nevíme. Jo, žijou tady, utrácejí, studují, platí daně. A my si myslíme, že to, že tady nevznikají geta, je i tak trochu díky organizacím, jako jsme my. A může to znít jako kliše, ale faktem je, že migrace je jev přirozený, který tady vždycky byl a bude, pokud tady někdo nepostaví zeď, kterou nikdo nepřeleze. A nám přišlo přirozené během 40 let totality, že odtud lidé odcházeli a jinde dostávali azyl. A my se společně s těmito organizacemi snažíme, aby to pro všechny tady bylo příjemné. Děkujeme.